Viděl jsi Horsta Siegla dneska nebo včera? Viděl, co se stalo? No, on to tam vyprávěl ve studiu, že před derby se potkal s Pavlem Kukou a nějak si jako vyjasňovali... Pavel ho pokousal. No a Pavel prej skončil jako v nemocnici a ne. Horst jako to měl na Ondřeje Koláře. Trošku. Kukačka je v nemocnici. Ne, ale tak to bylo jako asi to byl for, jsem to pochopil. Já přesně vím, co se stalo. Co se stalo? Šel domů a... A žena ho zpackovala. Šel domů a na zahradě zakopl a dal si hlavou o rantl. O rantl, jo? Šmaria. No tak ještě, že to dobře dopadlo, protože to měl kousek od oka. Nějaký záhonek prostě, o nějaký... O záhonek. A tam byl s ním Luboš Kozel ve studiu, nebo? Ne, jako na tom záhonku byl Kozel. Ne, Kozel zahradníkem, že byl ve studiu Luboš Kozel. Ano, nešťastná náhoda doma na zahradě. I tohle se někdy stane fotbalovým legendám. Takže přikryl ženu, že prostě ho nezbyla, ale hodil to na ten záhonek. Akorát si nejsem jistý, jestli nedošlo po době vycházet. Jo, jestli to nebylo po 21. 20. Že požil dokonce? Myslíš, že požil? Ne. Já úplně nejsem si jistý. To není možné. Já nevím, no. I takhle mohou skončit nebo dopadnout fotbalové legendy, tak přátelé, dávejte na sebe pozor. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.